Příjemný den, milí diváci, vítám vás u dalšího dílu Krajského magazínu. Tentokrát se zaměříme na problematiku pěstounské péče. Dozvíte se spoustu užitečných informací o náhradním rodičovství. V rámci kampaně Mít domov a rodinu, samozřejmost nebo vzácnost, proběhl v Libereckém kraji týden náhradního rodičovství. Tato akce měla informovat širokou veřejnost o tom, co obnáší pěstounská péče, jak se stát náhradním rodičem nebo jaký je rozdíl mezi pěstounem na přechodnou dobu a pěstounem dlouhodobým. U příležitosti týdne náhradního rodičovství se v celém Libereckém kraji konalo hned několik tématických akcí. Například v Liberci připravila nezisková organizace Amina promítání filmu Kluk na kole. Byli tam sociální pracovníci, psychologové, kteří vlastně zájemce, účastníky té akce seznamovali se svým životním příběhem, který se týká pěstounství. My jsme tam představovali nás, naši činnost, vlastně to, co pěstouni od nás mohou očekávat. No a ten film sám o sobě byl velmi dojemný. Takovým tím primárním účelem celé té kampaně je v podstatě upozornit na to, že zde máme velkou skupinu dětí, jejich přes 700, které v našem kraji žijí po různých zařízeních, od kojeneckých ústavů až po dětské domovy. No a my chceme trošku veřejnosti připomenout, že není úplně v pořádku, že tyto děti v podstatě už od svého dětství nemohou zažívat takový ten běžný rodinný život, poznat rodičovskou lásku, což se pak samozřejmě odrazí i na jejich vývoji. Bohužel většinou negativně. Sami vidíme, že pěstounů, především těch dlouhodobých, je velmi málo. A skoro se nám zdá, že někdy je čekací lhůta pro dětí, které nejsou v rodině, vyrůstají buď v dětských domovech, teď myslím především ty malé, opravdu malé děti, které by tam být nemusely. Tak z toho důvodu jsme se nějak zapojili do kampaně, kterou organizuje Liberecký kraj. A ta je zaměřená právě na vyhledávání dlouhodobých pěstounů. Dlouhodobým pěstounem je člověk v ideálním případě rodina, která má už s výchovou dětí zkušenosti a má ještě dostatek chuti a energie na to, aby poskytla zázemí a domov těm dětem, které neměly štěstí, aby vyrůstaly ve vlastní rodině. Zpravidla to bývá do doby, než jsou děti zletilé, nebo než se vyřeší jejich situace s biologickou rodinou. V tuto chvíli by Liberecký kraj měl najít pěstounskou péči pro cirka 300 dětí. Z toho 92 jsou sourozenci, tudíž chceme je umísťovat společně. Bohužel, ale v letošním roce se nám třeba nepodařilo zatím získat žádného dlouhodobého pěstouna a v loňském roce to bylo pouze 7. Je tedy tady velká disproporce mezi tou potřebou umístit děti a to, co my jsme schopni zajistit. Jsou i krátkodobí pěstouni, tak to jsou pěstouni, kteří jsou takzvaní pěstouni na dobu přechodnou a ty se o dítě starají maximálně po dobu jednoho roku. Kdy vlastně se čeká na to, kdy si ta vlastní rodina se buď nějak zpamatuje, nebo jestli se podaří najít ten dlouhodobý pěstoun a jestli se vlastně ta situace dítěte vyřeší tak, aby nemusela být v ústavní péči. Cesta za náhradním rodičovstvím je poměrně dlouhá. Začíná na obecním úřadě s rozšířenou působností, kde má zájemce o pěstounskou péči svůj trvalý pobyt. Tam si v podstatě podá žádost, je u něj provedeno základní sociální šetření, aby se zjistili jeho poměry, co se týče bydlení, zaměstnání a podobně. Následně ta žádost je postoupena krajskému úřadu, u nás proběhne hlavně psychologické posouzení vhodnosti takového uchazeče. No a pokud tento uchazeč v podstatě má zajištěno bydlení, má zajištěn příjem, je vyhovující jeho zdravotní stav a není osobou, která by byla trestaná za nějaký trestný čin spáchaný proti osobě, tak může být právě ustanoven pěstounem, a to buď na přechodnou dobu nebo i tím dlouhodobým. Celý tento proces trvá přibližně 6 až 12 měsíců. Ten, kdo splní všechny podmínky a stane se tak náhradním rodičem, nemusí mít ze své nové role strach. Se vším se postupně seznámí a kdykoliv se také může poradit s odborníky na problematiku pěstounské péče. Každý, kdo se rozhodne být pěstounem, tak je metodicky veden, účastní se základního seznámení s tou problematikou, jak vlastně má tu svoji funkci vykonávat. No a potom je tady spousta takzvaných doprovázejících organizací, které pomáhají pěstounům při samotné realizaci té péče. Pěstounům poskytujeme poradenství, nějakou reflexi jejich situace, pomáháme jim se vzdělávat, pomáháme jim v kontaktu s biologickými rodinami dětí, pořádáme pro děti tábory, víkendy. Rozhodnutí stát se náhradním rodičem je odvážný krok a především velký závazek. Dát domov a lásku cizímu dítěti neumí každý. Pěstouni si proto určitě zaslouží náš obdiv a respekt. Tak to byl Krajský magazín na téma pěstounská péče. U dalšího dílu se s vámi budu těšit zase za týden. Naschledanou.